V tomto videu si řekneme něco ke znázornění pohybu. Když už víme, jak rozlišit pohyb a klid, je třeba si říct něco, jak můžeme pohyb znázornit. Uvedeme si tři způsoby, jak znázornit pohyb, a to způsob geometrický, pomocí tabulky a pomocí grafu. Geometrický je znázorněn pomocí čáry, které se také říká křivka, pomocí směrové šipky nebo úsečky. Typicky takové znázornění lze vidět například na mapě. Dále znázorňujeme pomocí tabulky, která obsahuje nějaké řádky a sloupce, což nejlépe vystihuje například jízdní řád. A poslední znázornění je grafem, kde máme osy souřadnic, kdy jedna odpovídá času a druhá délce. Nyní si ukážeme příklad znázornění pomocí mapy, jízdního řádu a grafu. Všimněte si, že znázornění budou obsahovat vždy informace o délce a o času, což jsou ty dvě veličiny, které se k pohybu váží. Můžeme si do prohlížeče zadat mapy.cz a kliknout na první odkaz, čímž se nám objeví ve webovém prohlížeči mapa části republiky. Na mapě se můžeme pohybovat pomocí myši. A to tak, že klikneme levým tlačítkem myši a teď hejbneme myší doleva, hejbneme myší doprava, hejbneme myší dolů, hejbneme myší nahoru. Dělá se to vždycky opačně. Když hejbnete myší doleva, tak se posunete na mapě doprava a obráceně. Nyní si chceme znázornit pohyb pomocí čáry. A to si na této mapě ukážeme tak, že si zde klikneme na plánování, klikneme na veřejnou dopravu a potřebujeme určit, odkud se budeme pohybovat a kam se budeme pohybovat. Takže začneme například v Liberci na hlavním nádraží, což je zde, a budeme se chtít pohybovat například do Tanvaldu. Na hlavní nádraží v Tanvaldě, což je zde. Nicméně se nám znázornila cesta pomocí autobusu, takže zkusíme ten start trošičku posunout a super. A tím jsme dostali cestu z Liberce do Tanvaldu pomocí vlaku. To důležité je to, že ten pohyb, ta cesta z Liberce do Tanvaldu je znázorněna pomocí čáry, pomocí tmavě modré čáry a můžeme si všimnout, že jsou zde i udány ty dvě veličiny, které se k pohybu váží a to je čas a je to délka. Máme tady vlastně napsaný, jak dlouhá je cesta z Liberce do Tanvaldu a zároveň tady máme napsaný, jak dlouho to tomu vlaku bude trvat z Liberce do Tanvaldu. Takže to je geometrické znázornění pohybu pomocí čáry, například na mapě. Druhý způsob, jak se dá znázornit pohyb, je pomocí tabulky, což je například jízdní řád. Pokud si sem zadáme jízdní řády do vyhledávače a klikneme na první odkaz, pak dostaneme jízdní řád. Všimněte si, že podobně jako u mapy, jsme zde měli odkud a kam, nějaký start a nějaký cíl. Zde chceme začít například z Tanvaldu a chceme do Liberce. Typicky se to musí napsat, pokud už jste několikrát Tanvald napsali, můžete už ho rovnou nakliknout. A chceme dnes a teď. Nicméně chceme vlakem a my tady máme možnost buď vlaky, autobusy, můžeme se ale vybrat jiný jízdní řád, a my chceme konkrétně vlaky. Takže máme spojení pomocí vlaků z Tanvaldu do Liberce dnes v tuto hodinu. A dáme vyhledat spoj. Objeví se nám tady spoj, který je aktuálně bez zpoždění a klikneme zde na ten osobní vlak, který pojede. Můžeme chtít z Tanvaldu do Liberce, ale my jsme chtěli z Liberce do Tanvaldu, takže to zde můžeme prohodit. Takže máme vlaky, Liberec, Tanvald, dnes, teď a můžeme dát hledat.
Našli jsme vlak, který jede v 15.36 a v Tanvaldě bude v 16.26. Když zde klikneme na ten osobní vlak, na to OS2666, tak se nám objeví tabulka. Máme tady tabulku, tak tady máme čas, kdy vlak vyrazí z Liberce, kdy bude v Liberci v Rochlicích a tak dále, až dorazí do Tanvaldu, kde bude v 16.30. Dále zde máme napsáno nějaké kilometry. To znamená, zde například 4 kilometry znamená, že Vesec u Liberce je 4 kilometry vzdálen od stanice Liberec. Pak tady máme Smržovka 20 kilometrů. To znamená, že zastávka Smržovka je vzdálená 20 kilometrů od stanice Liberec a budeme na Smržovce v 16.13. A v Tanvald máme napsaný, že je 27 kilometrů vzdálen od stanice v Liberci a že tam budeme v 16.30. Tohleto je způsob, jak znázornit pohyb, a to pomocí nějaké tabulky. Opět se zde vyskytuje čas a opět se zde nějakým způsobem vyskytuje délka. Než si ukážeme grafické znázornění, tak si zavedeme tři pojmy, a to trajektorie, délka trajektorie a dráha. Trajektorie pohybu tělesa je čára, která opisuje jeho pohyb. Délka trajektorie je délka čáry pohybujícího se tělesa. A dráha tělesa je délka trajektorie, kterou těleso opíše za určitý čas. Nyní ukážeme na příkladech, co si pod těmito pojmy představit. Tím prvním je trajektorie, což je čára, která opisuje jeho pohyb. Tudíž, když máme tady Tanvald a tady Liberec, tak ta čára vlaku z Tanvaldu do Liberce je trajektorie. Celá tato čára je trajektorie. Dalším pojmem je délka trajektorie, což je délka čáry pohybu tělesa. To znamená, délka této čáry z Tanvaldu do Liberce, neboli spíš z Liberce do Tanvaldu. Ta, jak jsme si na mapách mohli všimnout, měřila nějakých 27,1 kilometrů. A co je to tedy dráha tělesa? Dráha tělesa je to, kolik jsme urazili ve vlaku za určitý čas. Za 21 minut jsme se dostali z Liberce do Jablonce a urazili jsme 12 kilometrů. Tedy jsme urazili dráhu 12 kilometrů za 21 minut. Dráha tělesa je navíc fyzikální veličina, kterou značíme malým písmenem S a měříme ji v metrech. V metrech ale také měříme délku. Jaký je tedy rozdíl mezi dráhou a délkou? Délkou se rozumí velikost tělesa nebo velikost cesty. Například kolik měří lavice nebo jakou cestu urazil sportovec. Zatímco dráha je velikost cesty, která je závislá na čase. Můžeme se například ptát, kolik metrů uběhl sportovec za 5 sekund. Kolik metrů uběhl sportovec za 10 sekund. Jde o to, že délka cesty, po které běží sportovec, je stejná. Ale jakou dráhu uběhl za 5 sekund a kolik za 10 sekund, to se liší v závislosti na čase. Nyní se vrátíme ke znázornění pohybu. Poslední znázornění, které nám chybí, je znázornění grafické. Třetím způsobem znázornění pohybu je znázornění pomocí grafu. Nyní si narýsujeme souřadnicové osy. Takto si nakreslíme jednu osu a poté pravouhle k ní si nakreslíme druhou souřadnicovou osu. Na vodorovnou osu budeme nanášet čas a budeme ho značit v minutách. A na svislou osu budeme nanášet dráhu, kterou značíme malé s
a budeme ji měřit v kilometrech. Z tabulky víme, že vlak z Liberce vyjel v 15:36 a že to ujel 0 km. V Jablonci byl v 15:56 a ujel 12 km. Na Smržovce byl v 16:12 a ujel 20 km. V Tanvaldě byl v 16:26 a ujel 27 km. Nyní potřebujeme určit, jak dlouho trvala cesta z Liberce do Jablonce, z Liberce na Smržovku a z Liberce do Tenvaldu. Víme, že z Liberce trvala cesta do Liberce 0 minut, protože jsme v daný okamžik v Liberci. Jelikož jsme vyjeli z Liberce v 15:36 a v Jablonci jsme byli v 15:56, pak cesta z Liberce do Jablonce musela trvat 20 minut. Pokud jsme byli na Smržovce v 16:12, pak cesta z Liberce do Smržovku trvala 36 minut a do Tanvaldu trvala 50 minut. Nyní si pomocí provítka naneseme minuty na osu T. Zde, kde se kříží osy, je 0 minut. Budeme počítat, že každý milimetr 1 mm odpovídá 1 minutě. A každý 1 mm odpovídá 1 minutě a 1 mm odpovídá 1 km. Takže 20 minut znamená 20 mm, takže dostáváme 2 cm. 36 minut odpovídá 36 mm, což je 3,6 cm. A 50 minut odpovídá 50 mm, což je 5 cm. Tím jsme si znázornili čas na ose T. Pokud bychom se ho chtěli nějak označit, pak si můžeme zde označit písmenem L jako Liberec, zde bod písmenem J jako Jablonec, zde bod písmenem S jako Smržovka, a tento bod písmenem T jako Tanvald. Nyní si naneseme kilometry na osu S. Pokud chceme nanést 0 km, tak dostáváme bod zde. Pokud si chceme nanést 12 km, tak je to pro nás 12 mm, tedy dostáváme bod zde. Pak máme Smržovku 20 km, to znamená 2 cm, to znamená zde. A 27 km je 27 mm, tedy zde. Opět si to můžeme označit písmeny J, S, T. A abychom to odlišili, tak si sem dáme malé indexy jedničku. Abychom odlišili bod J od bodu J1. A nyní je potřeba správně spojit body. Vezmeme si bod J a povedeme kolmici k ose T. To samé s bodem S, povedeme kolmici k ose T. A z bodu T povedeme kolmici k ose T. Nyní to samé povedeme kolmici z bodu J1, ale povedeme ji kolmo k ose S. To samé kolmici k S1 a to samé kolmici k T1. Č
čímž nám tedy vzniklo 9 bodů. A teďka je potřeba vybrat ty správné. Tohle je čas, který trvalo vlaku dostat se z Jablonce do Liberce. A tohle je dráha, kterou urazil. To znamená, spojujeme tady ten bod. Tady máme čas, který trvalo vlaku dostat se z Liberce na Smržovku. A tady S1 je dráha, kterou urazil vlak za čas S. Takže zase spojujeme tady ten bod. A nakonec spojujeme bod T s bodem T1, jejich kolmice. A nyní všechny body propojíme lomenou čárou. Tato lomená čára vypadá skoro jako přímka, ale není to přímka. A tato lomená čára znázorňuje pohyb vlaku z Liberce do Tanvaldu. Co si z tohohle videa odnést, tak jednak, že existují takové tři základní způsoby, jak zaznamenávat pohyb, a to geometrický, pomocí tabulky a pomocí grafu. A za druhé, jeden pohyb lze zaznamenat více způsoby, neboť jsme zaznamenávali cestu vlaku z Liberce do Tanvaldu, jak na mapě, tak v jízdním řádu a tak pomocí grafu. Tak zejména znalost pojmu trajektorie, délka trajektorie a dráha a za další vědět, v čem se dráha liší od délky. Že dráha závisí na čase, zatímco délka na čase nezávisí.